Víte, co je na hovno? Že kreslené a animované věci jsou údajně pro děti. Často se setkávám s názorem, že kreslené a animované tvůrčí počiny jsou jen pro děti. Není tomu tak. Spíše bych řekl, že většina moderních hraných počinů je pro děti. Než řeknu, proč tomu tak je, nejdříve obhájím své první tvrzení o kreslených a animovaných počinech několika argumenty. Tak za prvé, jak člověk rozlíší něco, co je pro děti a něco, co je pro dospělé? To bych rozlišil do tří vrstev, seřazeno ne dle mě, ale dle vnímání veřejnosti. Prvním je přítomnost sexu. Dotyčný, kdo řekne, že kreslené věci jsou jen pro děti, asi neskoušel do hledáčku Google zadat hentai. A doufám, že na mě nebude povíkováno, jen protože nejsem ignorant a vím, co to je, protože to ještě neznamená, že to pravidelně sleduji. Díky. I got an itch. I thought you could help me scratch, cowboy. Wow! Oh, good start. Oh, what the hell? Za druhé je to násilí a krev. Nutné podotknout, že v Japonsku existuje rozdělení na kreslené věci pro děti a kreslené věci pro dospělé či dospívající. Je celá řada anime i kreslených animovaných děl, ve kterých se objevuje krev. To s příběhem lepších než v běžných hraných filmech. Sem patří například některá díla studia Ghibli, nejznámější je asi Princezna Mononoke, která bývá jednou za čas vysílána i s českým dubbingem, což se u anime filmu nevidí. Nebo například jeden film, o kterém se říká, máme smutné filmy, máme depresivní filmy, pak tu máme film Hrob světlušek. Jsou tu i animované filmy od DC, DC, kde je Catwoman sadomaso prostitutka a sdílí být s prostitutkou, která je mladší 15 let. Och ano, pro děti. Zajisté. Pokud někdo neznáte DC, tak je to ta společnost a vesmír, do kterého spadá Superman, Batman, Wonder Woman, Flash, Green Lantern, Green Arrow, Hawk Girl a stovky dalších. Jejich protikladem je studio Marvel, do kterého spadají X-meni, Spider-Man, Avengers nebo Mstitelé, Fantastická čtyřka, Ghost Rider a tak dále. A ano, jsou to dva vesmíry a ve filmu Avengers 2, The Age of Ultron nebo Mstitelé 2, Věk Ultrona, se do titulního týmu připojí dva X-meni, které je možné vidět ve filmu X-Men Days of the Future Past, neboli Dny budoucí minulosti. Spoiler, jsou to děti Magneta. Je to Quicksilver a Scarlet Witch. Ale to už jsem příliš odběhl od tématu, později se k tomu však vrátím. Třetím a pro mě nejdůležitějším je příběh. Ten bohužel mají kreslené animované počiny častokrát lepší než ty hrané. Hraná díla jsou plná klišé, kvůli kterým jsem schopen příběh předpokládat na půl filmu dopředu. Jinými slovy, v půlce filmu mohu film vypnout, protože vím, jak to dopadne. Existují i výjimky, které mám nade vše rád, jako třeba The Amazing Spider-Man a Kapitán Amerika 2, Voják zimy, neboli The Winter Soldier. Ten měl jen jedno jediné klišé a ani u toho jsem si nebyl úplně jistý. Pak tu máme tisíce komedií, které jsou vydávány každým rokem a které takových kvalit nedosahují. Důvod, proč spousta hraných věcí nedosahuje příběhových kvalit, je jednoduchý. Marketing tvůrců nutí tvůrce zjednodušovat příběh tak, aby byl co nejpřístupnější všem věkovým kategoriím a tudíž vydělal co nejvíce peněz. To znamená pro důchodce, dospívající a malé děti. A někdy jsou samotní tvůrci dosti neschopní, jako například Michael Bay. V jehož Transformerech, které jsou určení primárně pro dospívající publikum, nic nedává smysl. Chudáci v CinemaSins, kde vyjmenovávají a ukazují chyby ve filmech, museli kvůli Transformerům vydat dvojdíl. Navíc ve všech filmech od něj všechno vybuchuje. Dřevo vybuchuje, kov vybuchuje, i titul filmu musí vybuchovat. Nebo Shyamalana, který prostě jednoduše neumí dělat filmy, protože se stačí podívat na film Poslední vládce větru, který má tolik chyb, že většina lidí, co zná kreslený seriál, dělá, že film neexistuje. Prý je jim i příliš trapné jej dávat do svého seznamu nejhorších filmů, jak moc je špatný. Podívejme se nyní v porovnání na kreslenou verzi Vládnutí zemi v Legendě o Koře, protože ji mám při ruce, čtyř řada Legenda o Koře je pokračováním tří řad Posledního vládce větru, a následně se podíváme na Vládnutí zemi v hrané podobě Posledního vládce větru.
Pokud by se někdo chtěl vidět video z kreslené části, je to z AMV, které jsem vydal pod názvem Duel of the Metal Benders, neboli souboj vládců kovu. Toto video je dostupné na mém kanálu a mělo by být v popisu videa, pokud tam není, zanechte komentář a já tam přidám. Dám příklad nelogičnosti. V kresleném seriálu jsou vládcové země uvězení na ocelových lodích, kde nemají čemu vládnout, protože dokáží vládnout jen hlíně a kameni. Protagonista jim ovšem pomůže naučit se ovládat uhlí, kterým je loď poháněna. A jak je to v hrané verzi? V hrané verzi jsou v koncentračním táboře na pevnině a protagonista jim připomene, že stojí na zemi. Zareagují ve stylu, aha, že nám to nikdo neřek. Který spočinuje pro děti, ten kreslený, který dává smysl, nebo ten hraný, který smysl rozhodně nedává a který je určen tak pro 7leté. Avatar, poslední vládce větru, jako kreslený seriál, dostal celou řadu ocenění za postavy, za vyobrazení kultur Asie a tak podobně. Každý styl vládnutí má pohyby detailně převzaté z bojových umění a kung fu. Například vládci ohně používají styl kung fu z reálného severního šaolinského chrámu. Zde jsou ukázány jednotlivé typy vládnutí. The waterbenders, we more or less matched them to the style of Tai Chi. Tai Chi is less about strength and more about alignment, body structure, breath, and visualization. Katara uses water like a whip. She brings it in and then she shoots it out. In waterbending and in Tai Chi, softness and breath can be more powerful than hard aggression. In the Avatar's world, the powers of the four nations are based on four different forms of Chinese martial arts. Earthbending is based on the movements of the Hungar style of Kung Fu, a style known for its strong stances and its rooting to the ground. Earthbenders, they step, a stone jumps up out of the ground, they smack it and wham, it goes flying. Hungar is based on the movements of animals, especially the tiger, which represents hard power, and the crane, which stands for soft power. Strongly rooted to the ground, earthbenders use Hungar skills to tap into the immense power of the planet in firebending. In the Avatar's world, the powers of the four nations are based on four different forms of Chinese martial arts. The firebenders are steeped in my preferred style, Northern Shaolin Kung Fu. It's a very strong, dynamic style that uses powerful hand and leg movements. The firebenders, they inhale and then fire moves in every direction. Many styles of martial arts can trace their origins back to Northern Shaolin. Just like fire, Northern Shaolin is beautiful to look at, but can be very dangerous. In the Avatar's world, the powers of the four nations are based on four different forms of Chinese martial arts. The airbenders are using a style called Bagua, or circle walking. The Bagua fighters are known for moving in a circle, constantly spinning back and forth. Since they're always moving, nobody can get a solid hold on. Angoda is circular too. He moves his hands around like this, makes a strong circle of air, and then rides it. In airbending and in Bagua, the constant circular movement builds tremendous energy and power. Airbending in action. On Avatar, only on Nickelodeon. Jinými slovy, autoři si s tím dali tolik práce, že většina hraných choreografií v moderních filmech nevloží ani jednu desetinu této práce. Dalším počinem, který byl tentokrát nominován za propracovanou psychologii postav, byl Tron, Uprising, neboli Vzpoura. Ten byl vysílán na Disney XD a byl zrušen po první řadě, protože dle jejich slov není pro děti a je pro dospělé. A ne, že by tam byla krev. Ne, že by tam byl sex. Ale protože postavy mají extrémně propracované osobnosti, příběh je nepochopitelný pro člověka ve věku pod 15 let. Nikoliv protože by byl nesmyslný, ale protože je neskonale propracovaný. Skvělé jsou i propojení s původním filmem Tron z roku 1979 a například integrace bílého obleku z původního stařičkého filmu, kde bylo vše bílé, do nového, kde je vše černé a tento retro oblek, jak jsem ho sám za sebe pojmenoval, skvěle kontrastuje.
test my heart. Let me tell you how the odds gonna stack up. Yeah, I go hard, I go smart. How's I working out for y'all in the back? I've seen that frustration, been crossed and lost and told no. And I've come back unshaken, let down and lived and let go. So you can let it be known, I don't hold back, I hold my own. I can't be mapped, I can't be cloned. I can't see flat, it ain't my tone. I can't fall back, I came too far. Hold myself up and love my scars. Let the bells ring wherever they are, cause I was there saying MVs. There's not a moment to spare. It's quite a drop from the top. So how you feeling down there? It's a cold, cruel, harsh reality. Caught, stuck here with your enemies. Jedním z nejznámějších počinů kreslené veřejně respektované práce je animovaný seriál Batman. Ten si často servítky nevral, ale epizoda The Heart of Ice, srdce z ledu, vyprávějícím o jednom z antagonistů Freezovi. Celkově zloduši v těchto seriích mají propracované postavy, ale Freeze je všechny překonává. Místo jednoznačnosti toho, kdo je dobrý a kdo zlý, tu máme opravdové reálné zloduchy. Opravdový zloduch v našem reálném světě si obvykle myslí, že on je ten dobrý, a ti ostatní ti zlí. V té epizodě Freeze chce pomstit smrt své ženy, v čemž mu Batman nakonec zabrání. Je zde antagonista? Je vždy vše jen černobílé? I failed you. I wish there were another way for me to say it. I cannot. I can only beg your forgiveness and pray you hear me somehow. Someplace where a warm hand waits for mine.
Dalším příkladem je třeba Naruto a Dragon Ball. Teď si většina lidí řekne, je to pro děti. Jenže většina lidí si neuvědomuje, že existují dvě verze. Dragon Ball obyčejný je skutku pro děti, ale pak tu máme verzi Z, neboli Z, kde je protagonista starší 20 let, má manželku, má dítě. U Naruta je to obdobné, když tam bych neřekl ani o obyčejném, že je moc pro děti. U něj se dospělejší verze jmenuje Shippuden, v češtině Kronika Hurikán. Abych se vrátil k filmům od DC. DC má kreslené filmy o dost lepší a překvapivě i dospělejší než ty hrané, zvláště ty dnešní. Muž z oceli, The Man of Steel, Superman se chce o Zodovi dozvědět více a hlavně jestli mu může věřit. Má k dispozici hologram svého otce, který ví o Zodovi všechno. A koho se půjde Superman zeptat místo něj? Katolického kněze. Nemám slov. Nelogičnost, imbecilita. Celý tento film byl sponzorován americkou vládou a je to vidět, když se na ně podíváte znovu s tímto povědomím. Vše je v podstatě obrovská reklama na nábor do armády. Dokonce i na plakátech stojí Superman a vedle něho americký voják. To je tak idiotská podprahová informace, že nevím, jak toho komentovat. Udělejte si vlastní názor. U Marvelu je to přesně opačně, tam jsou hrané filmy skvělé, kreslené počiny již moc ne. Marvel je totiž pod Disney a Disney zrušil většinu dobrých kreslených seriálů od Marvelu. Například jeden z mých nejoblíbenějších, nejmocnějších hrdinové země. A nahradil je tvorbou pro děti. Doufám, že Disney nic neprovede s díly od DC. Kreslených filmů od DC je spousta a jsou velice kvalitní, doporučuji. Jestli chcete vědět má doporučení, patří mezi ně Superman, Doomsday, Justice League, The New Frontier, Batman, Gotham Knight, Wonder Woman, Green Lantern, First Flight, Superman, Batman, Public Enemies, Justice League, Crisis on Two Earths, Batman Under the Red Hood, který se vysílal i v naší televizi, ale pod špatně přeloženým názvem Batman vs. Rudá kápě. Správný překlad Under the Red Hood je pod rudou kápí. Superman, Batman, Apocalypse, All Star Superman, Green Lantern, Emerald Knights, Batman Year One, Justice League Doom, Superman vs. The Elite, dvojfilm Batman The Dark Knight Returns, podle kterého se točí hraný Batman vs. Superman a při ohlášení hraného počinu začali autoři citovat hlášky z kreslené verze, podle které je dělají. Pak tu máme Superman Unbound, Justice League The Flashpoint Paradox, Justice League War, The Son of Batman, Batman Assault on Arkham a nyní se točí Justice League The Throne of Atlantis. Marvel nedávno vydal plán pro filmy, má tam filmy jako Thor 3, Ragnarok, další Kapitán Amerika a podobně. Nejvíce se ale těším na film Černý panter, pak na Ant-Mana a Doctor Strange The Sorcerer Supreme. Wrong. I can't.
Why don't you wake up? You're hurting people. What have they done to you? I can't let you take your unhappiness out on other people anymore. What are you talking about? I kill when I want. The weak die and the strong survive. All right, then. We'll play by your rules, Cooler. Let's go! Now I know why my brother was killed. I love it. You're too much. Sleeping on the job, Super Saiyan. I can gather energy a lot faster than my brother. You shouldn't have taken your eyes off me. Now die with this planet! Own mess. He's no threat to us.